Superstar leaping through the sky like a tiger defying the laws of... Jo, díme, jmenuji David Šáce, se tady dělám, se tam do Šovata, se tím mikrofonu a dneska se zahrajeme mikrobattle, protože jsme to dlouho nehráli, protože to dlouho nikdo nehrál, tak proto jsem se rozhodl to natočit, dneska se tady... dneska se tady spočil se s Rákem. Tady Good Weather. Ježiš. Teď dlouho jsme nehráli mikrobattle, protože to skoro nikdo nehrál, ale konečně to někdo hraje, takže to hrajeme právě. Co? Jak ma schodil? VF, jak ma schodil? No nevím. Oni tady jsou... Já byl na nul. To. Já si ho nezabiješ. Jo, zabil. Jo! Utíkaj! Utíkaj! Pepa. Jdeme na další hru, no. Pepi! Pepi! No počkáme. Kde jsou ty modré? Kokos. Kokos haline. No tak ty červený to asi... Malina. Ok, jdeme. No jdi. Jdeme. Jdi, aspoň že to někdo hraje jako jo, ten... ten Micro Battle Arcade, protože jako to skoro vůbec nikdo nehrál, no, takže asi tak. Já jsem opravdu rád, že to aspoň někdo hraje. No, každopádně, lidi, jdeme proskákat tady ten parkour, který je celkem jako, nevím. Máš policiu asi. Jo. Každopádně, lidi. Napište do komentáře, jestli chcete více videí také s Xrakem a také s Kvaplay a po případě s Mikrobattle, jo, napište nám to do komentáře. Zů. Tak, super. Víš mi proč... Co za steletem? Jste debil. Ne, já se vyhodil svůj... Ale za stento. No to je už jedno. Ne, ne, jde k nám, von le. Počuji, počuji, lidi. Tak nic, no. Na takový pocit, že tě asi zabijeme. Ty mě! Ty mě! Ty mě! Ty mě! Dva týmy, to jsou ztratky. No, lidi. Ztratky. Tak. Tohle úplně nebo nejlepší doma, tak. Aspoň teď mám, aspoň teď máme čas proskákat tady tohle ten suprovej parkour. No, tak. Nejsi. Super. A mundela, kak? David? David? Lidi mi mundela, kačka! Oliverko 444. Lidi, asi padouci, který mě sledují jako celkem dlouho dobu, ví, že jsem s Exorákem hodně točil videa. A je to tak. Vlastně ještě s Kadentem před... To Oliver, to 4. Kadent už není, no. Kadent už... Na kodě pamatujete si na Powermine? Někdo z vás ještě z fanoušků? Napište nám to do komentářů. Mm-hmm. No, Karen, ten byl v našich srdcích odešel, jo. Ten... A vlastně to jsem já vlastně, já jsem Karen. Jsem vlastně já jsem Karen, jenom já jsem si změnil jmenovku. Choď tam, nechoď tam, utekaj, Oliverko! Ty tady nebudeš hrát na jítra, pochváš! Kaša, tak! Ne, ty jim počkáme, že jsi žral, jo, to mám jít tam jiný. Ne, žít normálně. Poci, utěkaj, jdeme po tom tom. Tovux. Jdeme po Tovux. Pojď po Tovux, jdeme po Tovux. Tovux! Já jsem pod sem. Ježiš, tady není mapa, ty vado. Ještě jak tady musím skákat, tak to je celkem zajímavé. Počuvaj, vado, tady skáče přes celou tady tuhle tu mapu. Se objehli skoro jako... Hej, tak je. Pojď už sem. Lidi! Pojď už sem za ním. Ne. Nechaj ma. Ne. Tohle je po mně střelený, určitě. Je Uruguay. Je Uruguay. Ach, jo. Ach. Ach, ach.
Achmak. Výborný. Lux! Oh my god! Je ti to Lux! Look. Oh Lux. Suck my finger. Tak, tak. Tak nic, no ale... Myslím si, že bychom to... Jako... Jak? Kamu, já nechápem. Jak? Sakra. Kamu, já jsem na prvním místě killer. Ne, fakt první killer. Takový to asi, ok, tak to, no nic. Běžím. Mám nut. Aaaa, dobrčec, no tak nic. Tak to se tady všichni víc prostě. Z toho chci se zatěžit dřevo, zatěžit bloky, protože... Ano, pojďme po Oliverkovi, jdeme po Oliverkovi. Mám bloky, takže to... Ty ugugugaj! Ty ugugugaj! Ugaj. Ty blíci guj! Ok, lidi, dáme si teďka poslední hru a pak ukočíme tohle video. Tohle nebude až tak dlouhý, tohle ani nebude 10 minut, ale to je záměr, jo. Tak se rád, počívajme, co tam robíš. Oh no! Já tam hraju. Ne. A ti půli. My lidi počkáme, až extra dohraje a ukončíme tady tohle video. Tohle video točí bude krátký. Ale lidi to vůbec nevadí. Ok, takže pokud se tohle video líbilo, tak už jen zapomeňte dát like a odběr značka, pojďte se Poslana. Podívat se na Extrákov kanál a rozhodně napište do komentářů, jestli se vám takhle video líbí. No nic, mějte se hezky a jdu nějakého dalšího videa. Zatím čau.